Ahoj, moje jméno je Zenko a vítejte na kanále Zenstar. Dneska si zahrajeme 911 operátor a zahrajeme si kariér. Jdeme na to, takže jdeme si postavit. Máme 3 sanitky, jednu dáme sem, druhou dáme sem. Jinak dámy a pánové, zdravím vás tak. Já bych jsem to nedělal krát, ale... Zenstar. Ne, start. Jedno. Start na buty a jdeme na to. Já jsem nevybírám. Takže nový incident. 4 podezřelí, že tam pošleme tam, hej, sem to pošleme. Pošleme tam policii, zásuvku. Je to nějaká party. No a čekáme. Příchozí hovor. Teda jako doupačka, máš nějaký zranění? Jo, byl jsem bouchnutý, špatně. Kde seš hypnutý? Hlava, krvácí. OK, prosím tě, seď tady, než ambulance přijede. OK. Měli nějaký zbraně? Ano, bet, netopíra a nůž. Kde se to stalo? 162 hitové. Jsou útočníci furt v oblasti, ale že nemá plný. OK, pane, zajímá nás to, počkejte na záchod, na policii. Na bezpečnostní útě. Takže zase jsme, že nepotřebujeme, nebo není tam žádný zraněný, nebo je tam jeden zraněný, ale nejsou tam pachatelé, které by tři měli nůž. Takže čekáme na další incident. Jsem tam vyráží záchranka a on tam si než to dojde takový. Takže nový incident. Tady se nějak také vaše nebezpečí. Ahoj, je tady lodící jmén, který nic nedělá. Kde je? 195 viděl jsem ho vycházet, chodit. Jo, viděl jsem ho padat. Má puls, dejchá. Počkej. Fakt, nedejchá. Víš, jak poskytnout první pomoc? Cože? Nevím. Follow my instructions. Bojím se, že ho ublížím nebo něco, to neudělám. Ty musíš mi pomoct, protože... Já bych to zemřel. Já bych zemřel, on prostě ne. Máme sanitku. A jenom doufám, že mě slyšíte. No, to je celý chvíli. Tady byl spadlý strom. Tady volal. Nový incident. To se fukli. Takže čekáme na další incident a zrychlíme si to. Příchozí hovor. Ahoj. Hrozně bolí. Jak dlouho? Ráno něco začalo dolet, ale teď to začalo prostě dolet. Ještě víc. Jaká je vaše adresa, pana? 224 Overplace. Bolí ještě něco? Byl před hodinou a půl. Teda takový.
jestli je něco neobvyklého předtím a možná je to způsobený houbičkama. A pane, je tady možnost, že se prostě snět a hodím ty houby, pošlu ambulance. Ježiš bože, co jsem to udělal, prosím. Ať tam je to. Jako týpek by se měl naučit nezbírat na komorce, no? Neuměl jsem říct ten. Atlas hub, tak to víš. Zkusím to poučku. To se mně líbí, oni říkali prostě, že ho bolí břicho a tam byl heavy bleeding, tak jakože cože. Jo, no tady taky. Zrychlíme z toho. Zase se můžu zrychlit. Nový hovor. Moje auto bylo ukradeno. Kdy? Dobře, já tady to nebudu překládat. Dobře, možná. Vidím, že moje auto je pryč, ale nemám žádný podnětí, co to stalo. Kde se to stalo? Před shopping mallem. Jaká je adresa? 235 Kalebů. Jsi si jistý, jestli nezaparkoval v žádný neparkovací zóně, nebo... Jo, zaparkoval, damn. Je tady cedule no parking a udělal jsem to pro mě. Můžu získat moje auto zpátky. Bylo odtáhnuto prostě na policejní sklad. Prosím, jenom kontaktuj policii. Já tam pošlám policii. No tak tam byl zákaz na jako stání a ono ho odtáhlo to. Žádné parkování. Aha, počkej, neparkuj to na místě. I ta hra vám to říká. A ty věřte, jak to s ním budu Budu, ne? Tak to zaparkoval Eliana. A ty moje auto bylo ukradené. Nevím kdy. Ale a jo, to je neparkuj. Počkej na stromě. Na stromě, ano. Ale jest. Policajti. Ne. Dobře, taká je vaše emergency. Ježíš, hoří mi kuchyně, odkud voláš? 116 blablabla. Co hoří? Toaster. Jo, já to vím. Použij hasičák. Máš doma hasičák? Ne. Tak, Čekej. tak pošlem hasičák. No to, že je to. A to, že zde Musí být hasičák, tak... Jakože prostě Američan, no. Bylo tam ještě možnost. Proč si tady neposlal tu posledku? Dobrý, tak sorry, no. Bylo tam ještě použít vodu, ale je toaster elektrické, takže ještě by se akorát spálila a to by nebylo úplně dobrý. To jsme nedostali hodně peněz. By the way, jedeme na 15 FPS. 15, no 2, 4. Celkově 30. Nějaký chvíli se to vysoko. Ale úplně jako, a to je většinou, když prostě vyšleš tu zachranění. Je tady divně auto zaparkovaný. Kde? Je v restrikovaný adres. Můžeš mi dát adresu, typu?
291 no place. Prohobajte area. No, prostě jsem parkoval nějaký týpek na tom, na soukromém pozemku a tam takže, ale jak jedou rychle týpci? No, tohle se dá. Jinak, rychlost. Jak je to rychle. Tak a už bude konec, protože už čas. Už tam končí směna? Takže se to snad teď naleglo. Já si teda nevím, co to stalo. Dostali jsme 38 581 dolarů. Máme minus. Víš, za to jsme to zachránili? Jo. Tady, že jsme mu... Useful resolve, takže jsme mu pomohli, nebo že jsme dali poslali možná, jak to je špatně. No jasně, jo no. No to prostě ignorovat, to je jako... Ale viděli jsme, to za to stojí. Dostali jsme 300 000 dolarů odměny. Proč si dal záchranářovi first aid? No jo. Aby to Vrát do záchranky first aid. Stačí to? Stačí tak, že? Stačilo. Takže já se s váma rozloučím. Takže čau. Ahoj.